Káme nemůže doktor. E, jenom dodávám, že tahle povídka vznikla ještě v době, kdy e, platil 30-korunový poplatek. Tak ať se když tak nedivíte, že jsem až tak krutě zpátečnický. <laughs> Seděl jsem v té malé místnosti. Už zase. Pokolikáte za poslední dobu? V té malé čekárně svého praktického lékaře pana Koukala který mě vždycky rád přijal, i když mé problémy častokrát hraničily s hypochondrií a simulantstvím a diagnózami se následně stávala pouze dobře míněná slova či rada. Býval mým psychologem. A každý dialog, který jsem s ním vždy po těch několik krátkých minut vedl, mou mysl, duši i tělo uzdravoval. Sestřička otevřela dveře do čekárny a já vešel dovnitř. Do nosu mě praštil zápach dezinfekce. Posete se, pane Irovský. Dobře, děkuju. Sestřička začala listovat v mé zdravotní kartě. Jak se máte, sestři? Zeptal jsem se. No, úplně stejně, jako když jste to byl před pár dny, pane Irovský, spražila mě. Můžu vás předem požádat o 30 korun? Ale jistě, Vytáhl jsem z peněženky 30 korunové mince a položil je na lakovaný dřevěný stůl pokrytý spoustou leister. <laughs> za poslední dva měsíce jste u nás za ty 30 korunové poplatky utratil tolik peněz, že jste za ně mohl mít nové auto, posmívala se i nadále. Zřejmě už se mnou, na rozdíl od pana doktora, tolik trpělivosti neměla. No jo, máte pravdu, No, to víte, někdo rád navštěvuje sportovní utkání, muzea, koncerty nebo knihovny, a já zase ordinaci pana doktora. Naštěstí jsem si našel mladou, hloupou a zamilovanou, lehce ovlivnitelnou holku, která mi na tyhle zdravotní návštěvy finančně přispívá. A dokonce i alkohol mi kupuje, pochlubil jsem se. Vážně? No, tak to by mě zajímalo, která ženská by ničeho takového byla kvůli vám schopna je to vaše dcera, sestři. Odpověděl jsem a následně otevřel dveře, neboť se spoza nich ozval doktorů v pokyn, že mohu vstoupit. Vplul jsem do ordinace, zatímco sestřička mě bez hnutí pozorovala. <laughs> Dřív mi párkrát brala krev, teď mi ji i pije, ženská protivná. A pan Bukovský, pozdravil mě přátelský doktor, Vstal ze židle a podal mi ruku. Byl jsem prý jedním z mála pacientů, které si pamatoval jménem. Ne ani tak kvůli mým častým návštěvám, jako díky zálibě v podobě čtení stejných autorů. Po jednom z nich jsem od něj dostal tuto přezdívku. K mé radosti, právě potom mnou nejvíce zbožňovaném. Tak co? Stále žijete svým nezřízeným způsobem života? zeptal se, když se posadil zpátky na židli. No, samozřejmě, pane doktore, jako správný spisovatel přece musím trpět autodestrukčními stavy a myšlenkami. A já vás pak mám zase dávat do pořádku, vidíte. No, za těch třicet korun mě po pár minutách celého opravíte. Je to jedna z mála posledních věcí, za kterou ty prachy milé rád vysolím, ujistil jsem ho. No tak, to mě těší, Usmál se. Nicméně, bych byl raději, kdybyste se tu i nějakou dobu neukázal. E, prosím, pane Irovský, neberte to samozřejmě nijak zlé, jenom by to značilo, že jste konečně v pořádku a zdrav. E, pane doktore, slibuji, že po dnešku do této ordinace minimálně tři dny nevkročím. Opět se rozesmál. No, tak povídejte, co vás tedy trápí. Pur to samé, pane doktore. Přítelkyně mě v noci otravuje, že chce sex. No, taky by to chtělo vymalovat kuchyň, ale nevím na jakou barvu. Od sousedů pořád štěká pes a mě to ruší při sledování sportovních přenosů a... No tak proto tu snad nejste. <coughs> no jo, promiňte, samozřejmě. Poslední dny mě hrozně bolí břicho. Tady vstal jsem, vyhrnul si tričko a ukázal na centrum bolesti. A pak ještě tady, No tak dobře. Položte se mi tady na lehátko a já vás prohmatám. Přišel jsem k lehátku, vyskočil na něj, posadil se a následně se na něj i natáhl a vyhrnul si tričko až nad prsa. Doktor přistoupil a začal mi v oblasti břicha poklepávat svými prsty a lehce stláčet. <skl> ah, zasykl jsem bolestivě. A co tady? Bolí? Oh, trochu míň. Ozvalo se po zmáčknutí břícha v oblasti střeva. Je. Promiňte, pane doktore, měl jsem ráno fazole. Oh, ano, jde to. Jde to cítit. Tak podstoupil, přisedl si zpátky k počítači a co si začal dlouze vypisovat monitor se plnil textem a tlačítka na klávesnici hlasitě klapla pokaždé, když do nich doktor udeřil prstem. Stáhl jsem si tričko dolů, seskočil z lehábka a posadil se zpátky na dřevěnou židli. Kdy naposledy jste pil alkohol, pane Irovský? Zeptal se, když poocedl od počítače a na otočném křesle se natočil směrem ke mně. No, je to asi tak tři dny. Hm? Tři dny? A co jste tehdy měl? No, velmi příjemný večer, pane doktore, zasnil jsem se. Pane Irovský, zanechte prosím alespoň na chvíli těch odpovědí ve dvoj smyslech. Ptal jsem se, co všechno jste v ten den vypil. Pardon, no asi, nevím, dva, tři litry vína. A předtím nic? No, a předtím jsem to samé praktikoval po celý měsíc. Bože, a vy se divíte, že vás bolí břicho? Vždyť vy máte alkoholovou gastritídu. Nedal jsem vám tu přezdívku pro nic za nic, ale měl byste se začít trochu šetřit. Já vím, pane doktore, ale mám teď rozepsanou novou knihu. Ten chlast mi pomáhá s představami. Prostě vyplouvají na povrch se zvyšujícím se promile v krvi. Je to něco jako když máte chutě na sex, který ale dostane to správné grády teprve tehdy, když si na sebe holkán natáhne podvazky a sekci prádlo, nartinkuje si rty na červeno, navoní se parfémem a přizve si svou nejlepší kamarádku. Chápete? Pan Irovský, měli byste zkusit hledat můzu i v něčem jiném než je víno. Tak dobře, pane doktore. Asi máte pravdu. Zkusím pivo. To je levnější. Ježiši, ne! Jak tento svět můžete ve svých knihách reálně zachytit a popsat, když všechno vidíte dvakrát, je vám zlé, v polospánku bušíte do psacího stroje a ráno si na nic z toho ani nepamatujete. Nejde vám přece o tu euforii, kterou pocitujete, když píšete? Hledejte můzu v lidském nitru, a nezmapované různorodé mysli a vlásce. Hledejte ji v přírodě a ve světě okolo vás. Dívejte se na něj střízlivýma očima a vnímejte jej všemi smysly. Protože není bez barev, bez chuti a bez vůní. Naopak je plný všeho, co přehlížíte a odmítáte přijímat, protože si myslíte, že jste to našel právě na dně flašky od vína, ve které však pouze utápíte své pravé já. Pokud chcete psát knížky, pište je tak, jak jste žil a smýšlel celý život. Protože opilí lidé se do jednoho chovají všichni stejně. Chcete snad vy být jako ostatní? Tolik obyčejní a slabí jedinci, kteří nemají světu co říci a nabídnout? Nebo chcete, aby ve vašich povídkách čtenáři objevili pravého pana Irovského, kterým v každém slově otevírá svou duši? Nemyslíte si, že právě v tom tkví pravé kouzlo autorského psaní? Dlouze jsem nad tím přemýšlel. Měl pravdu. Měl sakra pravdu. Nasadil mi do hlavy tolik brouků, já měl pocit, že mi začínají vylezat ušima a nosem a ústy a zase lezou zpátky, aby mi požírali všechny části mého chlastem, drogami, prášky a depresemi zničeného těla. Jenže já byl slaboch. Slaboch, který nedokáže dělat závažná rozhodnutí, protože na ně nemá sílu, vůli ani charakter. Byl jsem jedním z těch, o kterých mi právě dával kázání a i když jsem toužil být úplně někým jiným, někým výjimečným a neobyčejným, nebyl jsem jím. Právě naopak, byl jsem jednou z těch milionů lidských trosek, které neustále jenom sní a doufají, že jim bez špetky snahy všechno spadne do klína. Zkusím napřed nahradit víno tím pivem, třeba tahle změna taky něčemu pomůže. Podřízl jsem si pod sebou tuto myšlenkou další větev a potvrdil, že za nic nestojím. Poté jsem pohledem sklouzl na jeho nohy. Byl bosky. Černé chlupy trčely z jeho dlouhých palců s narůžovělými nechty. Zaujalo mě to. Jste bosky, pane doktore. Vím, no. Manželka mě před pár dny opustila. Prý nakládám všechny své síly na uzdravování pacientů. Čekal jsem, že dodá, jako jste vy, pane Irovský, ale nestalo se. A na manželství už mi žádné nezbývají. Nemám mi to samozřejmě za zlé. Víte přece, jak já dbám na duševno. Chodím bosky, abych tak byl více propojen se zemí a s přírodou. Bosky dokonce i běhávám. Zkuste to taky. Včera jsem běžel po poli. Byla zima a ostré kameny a hroudy hlíny se mi zabodávaly do krvácejících chodidel. Ta bolest, kterou přitom vnímáte, získává úplně nový rozměr. Stačí se však od ní oprostit a zůstanete klidný a vyrovnaný. No jo, já bych byl s přírodou zpět maximálně, pane rektore, mám totiž ploché nohy, odpověděl jsem. No, pane Irovský, můj názor už znáte. Nevím, zda má hodnotu 30 korun, ale chcete-li, napíšu vám nějaké léky na to břicho. Ovšem, základem je nepít. Základem je nepít víno. Jardo jenom to zapomněl dopovědět. Uklidňoval jsem se a přemýšlel, kam se stavím na nákub lahváčů. <laughs> Nemusíte vypisovat žádný recept, pane doktore. No a neschopenku? Alespoň neschopenku, že bych napsal? Je, to byste byl hodný. Napište ji prosím pro mou přítelkyni s tím, že musím být nejméně týden bez sexu, aby moje tělo dokázalo zregenerovat díky absenci většího fyzického napětí a já ji to od vás milé rád předám. No... Tak takové neschopenky bohužel nevypisuji, pousmal se rozpačitě. Vstal a v rozpačitém úsměvu pokračoval i nadále. To je vše, pane Irovský. Nějaký čas tu teď nebudu. Za dva týdny totiž odlétám na půl roku meditovat do Indie. Jsem nyní svobodný člověk, co se týče závazků vůči rodině. A chci tedy najít svobodu i ve své mysli. A vy byste měl zkusit udělat to tež? ať už budete kdekoliv a dělat cokoliv. Ale, ale vždyť, koktal jsem překvapeně. Doktor, který mě tu na tu dobu nahradí, je velmi inteligentní, mladý a chápavý muž. Navíc podobného smýšlení jako já. Bude vám kdykoliv nápomocen. Řeknu mu o vás. Podal mi ruku a dlouze a upřímně stiskl tu mou. Zbohem, pane Irovský. A dávejte na sebe pozor. Nashledanou, pane doktore, pravil jsem posmutněle. A děkuji vám za všechno. Vyšel jsem ze dveří se svěšenou hlavou. Sestřička si mě stále měřila nepříjemným pohledem. Nedokázala pochopit, že poznámka o vztahu s její dcerou byl pouze vtip a reakci na její posměšky. Vlastně jsem ani nevěděl, jestli nějakou dceru vůbec má. Rozloučil jsem se v rychlosti také s ní a poté vypadl z ordinace. Tak, co ti řekl doktor? Zeptala se má přítelkyně, když jsem přišel od doktora zpátky domů a v igelice mi o sebe cinkali čtyři lahváče. A že za dva týdny odletá na půl roku do Indie. Cože? No, no sere, že k němu chodím tak často, tak si chce dát ode mě trochu voraz někde mimo Evropu, aby se trochu uklidnil. <hlepřed> No tak to se mohl nastěhovat do toho cigánského sídliště na okraji Olomouce. Tam by se cítil skoro jako v Indii a ještě by ušetřil i za letenky. No jo, ale o ty ušetřené prachy by přišel hned při první noční očistné procházce, pokud by tedy nepřišel rovnou o život. No a, a co tedy řekl na tvé bolesti? Nic moc. Prý mám draka. <hlas> Bože, raka! <hlas> Já to věděla, že to bude něco vážného, když se poslední den vypadal tak mrtvolně. Draka! Draka, Ježíši, žádného raka. Na nic neumírám, jenom prostě nemám tolik chlastát. A, a když ti doktor řekl, že nemáš tolik pít, tak proč jsi teda přinesl ty lahváče? A protože se řídím příslovím, kam nemůže lékař, tam se pije pivo. Cože? Takové přísloví existuje? Ach jo, další člověk, co ví o životě pěkného. hovno. A tím člověkem jsem byl já.